Staré zlaté časy. To je naposledy, co vás vyplácím. Jsou na dobro pryč. Jeden člověk to tu chce koupit, jsem nucen to prodat. Restaurace Eden. Buď vyzrajou oni na nás, nebo my na ně. Má poslední šanci na záchranu. Musíme držet spolu, to nám zachrání krk. Já se bojím, mám strach. Loajalnost a obezřetnost. Číšníci. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.